Tak vás tu vítám z našeho slunného balkonku. Právě máme západ slunce a já jsem si šel do města pro nějaký to jídlo. Tak mi napadlo, co lidi u nás v Česku hrozně jedí a je to skoro všude, tak mi napadl kebab. Tak jsem si řekl, co plát natočit, jaký je rozdíl mezi kebabem v Česku a kebabem u nás. Na to monstruzita, co mám na talíři, je malý kebab. Má 320 gramů. A vyšel mě na 8 leva. Což je krásných 100 korun českých. Jo? Je to dost. Za malý kebab. Ale říkám, má to skoro 400 gramů. A byl hotový asi za 2 minuty, což je taky super. No, tak se jdem do něj podívat. O můj bože. A tle, ne, kyselý okud. No. Jsem o toho celý zasraný. A to jsem ten rozbolok. Tak mi dejte moment, já to vyhodím. Mohli jste si všimnout kouzelného střihu, já jsem si ještě přinesl ovocné pivo, které tady je. Ty já se ženete za 6 a 7 korun. Což je krásný. Opak. Musím trošku natočit, já tady mám jenom plastový židle. Přesně stejná, co je naproti, ale to jsme si nechtělo, protože tam je klimatizace, kapeto. Takže, krásný plný kebab. A posunu si své pití. Krásný plný kebab s kuřecím masem. Nevím, jestli mě jde přičít, ale možná vám budu znít trošku jako jdeme žrát. Takže pokud máte něco dobrého k jídlu a koukáte na tohle video, tak vám přeji dobrou chuť. Ale... takhle já nejsem, udělám krásný kousob zábery a až to s ním, tak vám řeknu. No, tak co vám k tomu řeknu? Ten kebab by byl dobrý. Nekrát mě v tom nasadalo, že tam jsou kyselý okurky, já nevím, malo. To je tak jediný. Ale pokud si budete divit, že říká, bože můj, to je člověk, on rozdělal ten kebab, on ho vyhdel. No, jak bych to řekl, mě se kompletně rozpadlo, já jinakší možnost neměl, takže já bych musel celý strčit do huby, ale to, z toho by se neužil, takže jsem si ho prostě vyndal na talíř. Já jsem to původně prostě chtěl, jako by si sníst přímo v té restauraci, kde jsem nebo v tom fast clubu, kde jsem si to objednal. A no, jako bylo to dobrý. A jsem potom víc nažraný než včera po kilu Kung Pao, tyjo. Ale musím uznat jejich česnekový omáčky, ty jsou fakt jako, tyjo. Úžasný. No, a zrovna když vy tohleto vidíte, tak teďka já jdu streamovat. Ano, to je takový ten announcement, co jsem vydal na YouTube. Přepadový stream od 20.30 a já mám zrovna... do prdele, 2 minuty na to na svůj stream. No, a jdem na to.